ze špiček komedie. Můj přítel Reggie Warrington. Aplaus. Nemám ho ráda, je odporný, je to blbeček. Dejte Negrovi šanci. Jsi skvělej, kámo, kam já se na tebe hrabu. Nazdar! Nazdar, Negře! Říkal jsem? Ahoj! Neslyšel jste? Říkám ahoj! Ženský pořád nakupujou? Pořád jen nakupujou? Nic nezabrání ženským nakupovat! Jasný! Tak ho tu dneska máme? No jo, třeba tamhle ten bílý chlápek. Koukněte, kdybyste věděli, jak ho má malýho. Tak malýho, že chodí na záchod s pincetou. Na záchod s pincetou. S pincetou na ptáka. Dneska se mi teda daří. Je, hele, koukejte, to je skvělý, koukejte. Dusím se. Promiňte. Dobrý. Kámo. Palec mě zabil. Skoro jsem se dusil. Nevadí ti, že mi zdržuješ pointu? Promiň, ale ty jsi tak vtipnej, to je zábava, jak ty najdeš na někom vadu a pak ho svlíkneš do noha, vybereš si někoho a řekneš, koukejte ta noha, a lidi se smějou, je to fakt nejlepší, jdeš nahoru, jsi nejlepší, jsi novej Lenny Bruce, jo, super. No, díky, kámo, jsem rád, že se ti to líbí. Já bych to uměl taky, Reggie. Mohl bych třeba říct, vidíte ty Reggieho zuby? Vypadá, jako by jeho matka spala s králíkem. Víš, proč se smějou? Protože si představujou, jak to tvoje matka dělá s králíkem. Koukně, kdy to ne. Víš to? Ty mě napadáš? Tak ty napadáš Reggieho? Jen ty tvý zuby. Nevím, jestli se mám smát, nebo tě vybrabčit. Hej, Reggie, pohoda. Už se těším na tvůj dech. Je cítit, až sem k nám. Reggie, nevím, jestli dejcháš, nebo prdíš. Smrdí mu zuby jako z kanálu. Cítím lejno. Dobře, tak dost, nechával se tě bejt. A proč? Protože já mám Negry rád. Ale nastal čas útoku. Útok! Jo? Jdem na to. Neubliž mi. Reggie není zlý. Podá si tvou matku. Jo. Jo. No jo. Reggie, teď bude mluvit o tvý drahý mámě. Jen chvíli. Jsi borec, Reggie. Tvoje matka je tak tlustá, že dostává v každý hospodě skupinovou slevu. Jo. Tak tlustý vtipy, chceš něco slyšet? Tak jo, tvá matka je tak tlustá, že musí mít atlas, aby našla díru do zadku. Dobře, jinej, je tak tlustá, že se po šuku dvakrát odkulím a já jsem pořád na ní. Reggieho máma je tak tlustá, že jí nechty lakujou v autoopravně. V autoopravně, a když se meje, tak musí domycí linky. V autoopravně. Vypadni z pódia, nejsi od fochu. Reggieho máma je tak tlustá, že má místo krve marmeládu. To je co? Reggieho máma je tak tlustá, že proti ní je slon hubenou. Chápeš, hubenou? Zatleskejte zadnici Reggieho mámy, která nás dnes tak pobavila. Jo, děkuji vám. Tak dost! Ticho! Už ty keci nevydržím. Už si o mě mluvil dost. Chtěl jsem být mírnej, ale teď ti Reggie rozseká tu tvou černou prdě. No. To je účest, nebo máš na hlavě nasráno? To nejsou tvý vlasy, sundej si to hovno z hlavy. Ty komedianti zacházíte moc daleko. Jo, to jsou, kámo, tak pojď. Co je to? To je můj osobní styl, tak se ukáž.
A jaký styl? Chci tě nakopat do zadku, kámo. Sakra. Učil jsem se na ulici. Tak pojď, no pojď, pojď. Jsi rychlej, tak já taky. Tak pojď, kdo z koho, kdo z koho? No, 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 no. Dámy a pánové, zaspívám dnes píseň pro jednu krásnou a výjimečnou dámu. Lásko má, jak krásná jsou ústa tvá. Du, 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 du. Reggie? To bolí. No krása. Dámy a pánové, Reggie opustil sál. Dík a dobrou noc.